Já bych ráda přivítala Jitku Tichou za Roztoč, já ji nevidím, ale je tu. Jitko, jsi tu! A krásná zářivá modrozelená barva! Vítáme tě! A jsem moc ráda, já se omlouvám, já přestanu, jsem na tebe vůbec neviděla, ale budeme moc rádi, když jménem Roztoče popřeješ taky něco naší Lípě. Dobré odpoledne, já jsem zástupkyně Sdružení Roztoč, které v této obci působí už 20 let a takovým velkým naším úkolem je jednak spojovat lidi a jednak trošku ten prostor kulturně poznášet a naším největším těžištěm jsou lidové slavnosti. Jednu z nich pořádáme právě tady na tom místě a já bych naší Lípě chtěla popřát, aby nás všechny, naše děti i naše vnuky přežila. To bych jí moc přála a potom taky, aby se pod její korunou scházeli lidi často a měli jí rádi a skrz ní získávali taky vztah k tomuhle místu a k tomuto městu. Děkuju. Nic krásnějšího.